Zdar, kámo. Jsem rád, že zase přišel. Dnešní den je takový celý plánovaný na poslední chvíli. No, každopádně mám moc času, jako vždycky, klasika. Takže se rychle převlíknu a můžeme vyrazit. Jdem na to. Vítej na palubě. Tak jo, kámo, vítej na palubě, protože to, kam se právě vydáváme, tak to mi prostě neuvěříš. Vítej v Brooklynu. A já trošku kecám. Vraťme se na začátek. Jsme zase v Dublinu. Jo, zase v Dublinu. Já tohle město mám rád, vždycky, když budu mít nějakou příležitost jít se podívat do Dublinu, tak se prostě pojedu podívat do Dublinu. Dnešní příležitost je úplně skvělá, protože mi přináší další malinký krůček v tomu plnit si moje sny. Nebudu mluvit víc, uvidíš. Teďka mažu ke špici, tam mám totiž schůzku. Tak jo, opět jsem dorazil do Dublinu ke špici. Jsem tady asi o 4 hodinky dřív, takže čekám, až přijde. Rád bych byl, kdyby to byla nějaká krásná blondýnka, ale to se asi nestane. Měl by to být týpek s baťohem na zádech. Takových je tady kupa. Tak uvidíme, no. Hey, man. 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 Yeah. How long? 4 years now. Oh, cool. Cool. Where are you from? Nigeria. Ah, nice. What about you? I'm from Czech Republic. What's that? Czech Republic. Okay, Czech. Yeah. This time I get Czech, I remember pizza Czech. Alright. Pizza Czech is a very good. Yeah. I support Chelsea and you know I Czech has been so yes. It's the battery grid. Cool, fix the batteries. I have 3 batteries. There you go, you can check them and stuff. It's brilliant. Brilliant. This is a brilliant. I really like. It's a brilliant. This is a brilliant. It's a really nice. I think you need to learn something. Cool, man. It's really cool. Really, really nice. Okay, so this camera, these batteries. Yeah. Yeah. Cool. With his back. Yeah. Really nice. I think that's a deal. Two, Yeah, that's really nice. Thank you. So, happy. Zkusíme se teďka, jak budou vypadat záběry. Tohle je záběr z GoPročka. A bum, tohle je záběr z kamery. Ostříte hodně, ostříte strašně, ale musím to dát na manuálku. Ježíš, to bude učení. Strašně blízko ta 50. GoPročko. Canon. GoPročko. Canon. Je to strašně blízko, má to pouze temnou 50.
Ok, každopádně já můžu začít dělat fotky. Zase se trošku posunou dál. 700Dčku. Pevným sklem s 50. Úžasný battery grip k tomu. Dvě další náhradní baterie. Je v tom samozřejmě i nástavec na normální baterky, takže prostě nikdy nedojde energie. Duální nabíječku. Baťoch, kámo. Fotobaťoch celý. Je s popruhem. Je prostě s normální nabíječkou. Ty vole. Myslím si, že super deal. Chtěl jsem si koupit foťák až v Čechách, ale to prostě jsem nevydržel tak dlouho čekat a jak jsem řekl, jakákoliv příležitost je se podívat do Dublinu, tak tam prostě pojedu. To je celý, já jsem teďka absolutně happy. Hele, mám teďka několik možností, jedna z nich je sednout na vlak a jet, ale to se mi zdá takový, když už jsem v tom Dublinu, tak se tady trošku aj projdem, ne? To byl tady nějaký protest. O co tady jde, kámo? Hele, když už jsem tady, tak bych se mohl podívat po těch svých riflích a botech, co? Co na to říkáš? Možná bych mohl, no. Když už teda tady jsem. Thank you. Kámo, stal se zázrak, ty vole. Já jsem normálně sehnal rifle. Dublin je celkem hezký město. Takovým nějakým způsobem zvláštním se mě získalo, vůbec nevím proč. Možná je to tím, že já všeobecně mám rád velký města. Mám rád, jak prostě každý někam spěchá a já nemusím nikam. Krom toho, že teda v 10 do práce musím jít, ale to je taková jediná starost, která mě tíží. Tady každý běží a někam jde a spěchá. Tamhle žebra, tamhle prostě je to takový živý tady a to mě docela baví. Dneska ten vlog byl asi jako nějak tak o ničem, protože v podstatě hlavní příběh jsem měl odehrát v pondělí, ale nevzal jsem kameru. Tak nějak dělám věci podle toho, jak to cítím, jak to prostě mám vnitřně. A zrovna v pondělí jsem necítil, že bych tu kameru měl vzít. Možná to byla chyba, možná ne. Se tady člověk tak prochází Dublinem na pána, jak to tady všechno krásně zná. A ty vole, najednou se rozhlídneš a zjistíš, že jsi úplně v nějaké části, v které jsi nikdy v životě nebyl. Každopádně já jsem úplně někde, ty vole, vůbec nevím kde. Takže se budu snažit nějak dostat zpátky, jasno, co tady vymotám, no. Kámo, řeka, to je dobrý znamení. To je dobrý znamení. Procházím těma ulicema podél řeky. A jednou, že si ubalím cigáro, teď jsem začal tát papírky a zjistil jsem, že mi došli. No nic, tak jsem šel kousek dál. A teď najednou cítím takovou známou vůni. Tyhle, tady se někdo hulí brkot, tyhle. A o kousek dál stojí týpek, tyhle pálem špekem. Tady normálně na ulici, prostě venku. Tak mu říkám, hele, máš papírky. A on říká, jo, mám, začal se prohrát, říká, hele kámo, sorry, nemám. To se s ním dá do řeči, bude, že je z Německa, že tady studuje. A jenom mě poslal práska, jestli si dám. No. A teď jsem dostal dobrý nápad. To, co jsme posledně nestihli, tam se půjdem pojat teďka. Dneska to trošku poruším. Dlouho jsem nepil Guinnesse, tak si teda ochutnáme si pořád stejně hnusnej, hořký, sladký, nevím. No, to je veliký, ty parkuju dopředu na pivko. Can I get a pint of Guinness? Pint of Guinness? Yeah. Guinness. Není tak špatný, člověče. Absolutně nechápu, kde jsem přišel na to, že Guinness je hnusný a sladký. Tohle bylo celkem krásně hořký pivo, tmavý pivo a tu chuť bych do toho vůbec neřekl. Guinness překvapil kámo a myslím si, že jsem ho nepil naposled. Hele kámo, tenhle záběr je čistě pro moje budoucí já. Vůbec se tím nenech nějak rozrušovat, to říkám teď sám sobě. Hele vole, až se budeš zase někde válet na gauči a budeš zase přemýšlet o tom, že se ti vůbec nic nechce, že prostě nemáš čas, že prostě nemáš náladu, plně se na to vyser. Zvedni prdel a prostě vyraž ven mezi lidi. Chvilku mezi nima, pobuď. I kdyby to mělo být sedět sám v hospodě 4 hodinky. Teď jsem absolvoval sezení v Temple Baru, kde hrála živá hudba. Seděl jsem tam všeho všude 10 minut. Tak to na mě přeneslo tu krásnou energii.
tak to na mě přeneslo takový ten vánek toho tady. A je mi prostě fajn. Boris, vole, až zas budeš se někdy válet doma na prdeli a budeš říkat, že se ti něco nechce, táhni ven. Teď jsem se dostal zase zpátky na Okonal. Zjistil jsem ještě, mně došlo, že mi přestala fungovat myš na notebooku, takže se ještě tady podívám po nějaký myši levnej. A pak asi frčíme domů, čas plán stlačí. Rychle odsaď pryč, nebo tady utratím ještě výplatu, kterou jsem ani nedostal ještě. Rychle pryč! Ok, kámo, takže nejdražší a zároveň takový jeden z nejkratších výletů v Dublinu je pomalu za mnou. Pořídil jsem foťák Canon 700D za super cenu. Yep. Pak jsem si ještě koupil nějaký rifle, myš k počítači jsem pořídil. A teďka už mažu na nádraží. Několikrát a životně pořád a vždycky ukazuje, že plánovat nemá cenu, že prostě všechno, co se má stát, se stane. Bych minulý týden jel do Dublinu, protože jsem na to docela už tlačil, aby bylo zase co točit. Se sem krásně dostanu až tenhle týden, protože bych sem stejně jel. Prostě poslouchej srdce a dělej to, co ti říká. Myslím si, že to je nejlepší asi. To je zároveň i takový to moudro. Jak jsem řekl, že jsem taky moudrák, tak to je takový to moudro nakonec. Já dík, že zbyl u toho dneska zase se mnou. A teď už se měj hezky. Čus!